Takže, dobrý den. Sešli jsme se teda na tiskové konferenci, která je určená k zhodnocení nebo vyhodnocení situace kolem cvičení Emberspray 2016. My proti tomu cvičení protestujeme, protože jsme názoru, že je nezákonné a už dneska se ukazuje, že svým charakterem je provokativní a zhoršuje mezinárodní situaci. Já bych to uvedl trošičku od začátku, potom byl trošičku přehled a ukázalo se, jaký to mělo vývoj. Takže pozvánka na cvičení šla všem médiím. Účast je, jak vidět, hojná, protože to je tak citlivý téma, že média radši mlčí, protože mlčí celou dobu. Tak, problém máme s touto organizací, která je vždy schovaná za veškerými problémy, které vznikají ne ve světě, ale i u nás. Máme některé informace, že tomu tak je. Pokládáme si otázku, co je na to, a přestože těch informací o jejich pochybení je tolik, tak je pořád pro nás nesrozumitelný, proč média dělají, jakoby na to byla organizace, která hájí mír, protože určitě mír hájí a odpovídají tomu i další obrázky. Tohle máme, kde momentálně se na to vyskytuje ve světě, tohle je, kde se nám vyskytuje v Evropě. Tady vidíme, že to tvrzení, že obklíčuje Rusko, je zcela oprávněné a pravdivé a důvody k tomu nejsou ochotny připustit. Mají teda jedinou výmluvu, když to řeknu takto, že Rusko ohrožuje nejen Ameriku, Evropu a zřejmě i všechny, na které Američané ukážou. Tak, víme, jak nám na to zaúřadovalo Jugoslávii. Tady už šlo o humanitární bombardování. Tam se poučili, že tímto způsobem otevřeně to dělat nemůžou. Tak zkusili jinou věc a naspátek u 11. září, protože ty, kteří plánují tyto akce, se poučili z Jugoslávie, pochopili, že tou otevřenou agresí to není možný, tak vymysleli 11. září podle informací, které jsou celosvětově, jak se americký verzi nevěří 60% lidí ve světě. Těch 40, tak v čele těch 40%, kteří tomu věří, trůní Česká televize. Ale to není nic překvapivého. Já to musím vrátit dopředu. Tak, po 11. září všichni víme, že následuje válka v Iráku, že ten Irák byl přepaden na vymyšlených důvodech, to víme taky. Zbraně hromadného ničení se nikdy nenašly. Přesto to rozpoutalo konflikt, který pokračuje prakticky až do dneška. Jako ukázku je další Libie, kdy vojska NATO vlastně bez mandátu bombardovali v Libii. Jaký důsledky má rozklad Libie, víme dneska podle migrační krize. Média samozřejmě zapomněla už na let MH17. Bylo to zatím velmi zkratkou, protože bychom mohli ujít stovku příkladů prapodivností a kdy média otevřeli nějaký údajný akce,
někoho označili a potom teda celou věc sáhli, protože nebyli schopni svá tvrzení dokázat. Hledání pravdy dobil skutečně stůjce se střelením H17, do dneška nevíme, a média od toho odstoupili. Podstatně vracíme se do České republiky, což je pro nás nejdůležitější, a tady máme obrázek, jakže je to s naším podílem na pomáhání konfliktu. Takže v 2014, když se podíváme, tak jsme největší vývozci zbraní do Saúdské Arábie. Takže pokud se ptáme, kde se berou zbraně, tak tu odpověď známe. V roce 2014 v euro opět nárůst. Pokud si to porovnáme, tak od roku 2006 do roku 2014 je vidět, jakým způsobem se zvyšuje vývoz zbraní z České republiky. Ty tmavé místa, to jsou místa, kam vyváží jenom Česká republika. Opět je to o tom... Tmavě červený. Tmavě červený, ano. Takže tvrdit, že se nepodílíme na válečných konfliktech, je zřejmě nepravdivý. Tyto skutečnosti už si všimla některá média, je to myslím, že i dnes jsou, kde měli rozhovor s člověkem, který se živí vyvážením zbraní. A ten obrázek ukazuje, kam jsou ty zbraně z České republiky vyváženy. Samozřejmě, že existují embarga, kam se nesmí dovážet. Tento vývoz se, i dnes to bylo, no, tento vývoz se říká, že vždycky to jde obejít, protože to budeme vyvážet do Nigérie a z Nigérie potom se to dá transformovat kamkoliv. Takže závěr může být takový, že vlastně Česká republika podporuje terorismus. Vracíme se k vlastním cvičením, kdo se toho výrazně zúčastňuje, bez kterých cvičení, které teďka budou probíhat, které bude probíhat v České republice, nejde realizovat. Je to teda cvičení Ample Strike a toho se zejména zúčastňuje 601. skupina speciálních sil generála Moravce. Ten obrázek je tady z toho důvodu, on to není čitelný, ale v té první větě je uveden pro nás důležitá informace. Tato speciální skupina je přímo řízená, nebo k ní vydává rozkazy ministr obrany, potažmo vláda. Teprve potom jde ta strukturou vojenskou, to znamená dolů. To je údaj, který říká, že vláda vlastně může vyslat tuto skupinu bez rozhodnutí kohokoliv, kam jí napadne. Což teda je příklad Afghánistánu, kde tato skupina působí a působí tam zejména návodčí. Ve vlastním vyjádření, co má zabezpečovat, je, že tato skupina speciální sil a návodčí působí v zásadě na území cizích států a zabezpečují zaměřování cílů ať laserovou nebo další technikou k ničení, to znamená bombardování. Ještě jsme sem doplnili výzbroj, a to je z toho důvodu, protože k tomu váže zákon o zbraních, který se projednával onehdy v Poslanecké sněmovně, a zbraně kategorie A, to znamená tam, kde jsou tlumiče a tak dále, jsou zakázány samozřejmě v cílně výjemní oblasti, ale v tom paragrafu, v tom úvodu hlavy 1, paragrafu 1 je uvedeno, je tam kamera, jo. Je uvedeno, že tento zákon neplatí pro
ozbrojené složky cizích států při průjezdech a průletech. Závěr je takový, že vlastně jakýkoliv cizí vojenský příslušník, dokonce tam není ani určeno, jestli se to týká cizí vojenský příslušník NATO, to tam není definováno, je to jenom pouze cizí vojenský příslušník. Takže vlastně kdokoliv z cizí armády se může po České republice pohybovat se střelnou zbraní. Podotýkám se zbraní, která je v jiných kategorii A zakázána. V té kategorii jsou zakázané střely, které jaksi mají prhavý účinek a jsou tam zakázané tlumiče, laserové zaměřače a tak dále. Tak všechny tyto zbraně může používat cizí vojenský příslušník na území České republiky, aniž by byl trestně stíhán. Vracíme se k vlastně cvičení. Máme tady tři usnesení. Je to těch 1046, 1074, 343. První usnesení je o průletech a průjezdech, druhý usnesení je o cvičeních v roce 2016 a třetí usnesení je dodatek k cvičením, ve kterým je právě zahrnutý to cvičení Cyberstrike, kdy v květnu projížděla přes Českou republiku kolona. Vojenská kolona 225 vozidel. My jsme na to vznesli amerických vozidel, my jsme na to vznesli dotaz, zda v těchto nákladňácích vojenských vezená ostrá munice. K tomu se hned ještě vrátím. My jsme protestovali u vlády, že si vykládá pojem neprodleně, kdy měli o těch cvičeních, které tady byly uvedeny, měli neprodleně informovat Poslaneckou sněmovnu. Poslaneckou sněmovnu neinformovali neprodleně, informovali v jednom případě po měsíci, v druhém případě taky po měsíci, a v třetím případě tam byly asi 14 nebo 3 týdny. Na to jsme upozornili vládu. Toto je dopis od premiéra Sobotky, který vysvětluje, že neprodleně není žádný právní pojem a že může být de facto libovolně, tak jsme mu našli k tomu výklad právní. Neprodleně je do několika dnů, maximálně několika týdnů. Takže pan Sobotka nám neříká pravdu a vykládá si zákony a pojmy podle svých potřeby. Teďka se vrátíme ještě k cvičení Sibrstaj, protože to na to navazuje. Tam jsme se dožadovali ty informace o munici, jestli vezou nebo nevezou. Na to nám odpovědělo ministerstvo obrany, že nevezou. To je tento dopis, který teda není zpracovaný pro digitálně. Následně tato věc byla v parlamentu projednávána v interpelacích panem Mackovíkem, poslancem Mackovíkem, a pan ministr obrany Stropnický přiznal, že v kontejnerech byla vezena ostrá munice, byly tam vezeny i další věci. Takže my máme dva rozdílné názory. Z armády říkají, že nic nevezou, a pan Stropnický přiznává, že vezou. Takže nám nezbývá nic jiného, protože jestliže budeme posuzovat, že existuje zákon 106, na základě kterého jsme žádali informaci o munici, jestli se veze ostrá munice, nám bylo sděleno, že neveze, a pan Stropnický říká, že veze, tak někdo z nich lže a my si myslíme, že to bude ministerstvo obrany. V podobě teda pana Hrabačka, který se pod to podepsal, a jsme rozhodnutí se obrátit na státní zastupitelství, za došlo nebo nedošlo k porušení zákona. Takže to by bylo k munici. Ještě ukázka obsahu činnosti návočí, o kterých jsem mluvil. Jejich účelem je, jak jsem říkal, zaměřovat cíle na, v zásadě na cizím území. Tak a vracíme se k cvičení. Ten strike v roce 2014, 2015 a 2016.
tady už jsme jako Česká republiky, republika si do toho dala vlastně znak. Důvod je, že jsme se dopracovali do úrovně, kdy budeme vydávat certifikaci pro návodčí, který se to cvičení zúčastní. V roce 2015 tyto cvičení vypadaly tímto způsobem v České republice. V 2016 jsou prezentována na stránkách Ministerstva obrany úplně stejným způsobem, s tím, že vůbec neberou zřetel, že počet bojové techniky je prakticky dvojnásobný a podle našeho názoru je to jenom překopírování loňského roku a informace, které by měly být tomu cvičení podány nejsou. Tady je přehled letošnímu cvičení o letecké technice, i když mluvináři píšou, že se možná zúčastní technika ze Spojených států B1, B2, tak na stránkách Ministerstva obrany už tyto údaje jsou uvedeny. To znamená, že B1, B52 a tanker nad Českou republikou lítat budou. Je tam uvedené i před účastníků a to je to, že dochází právě k výcviku těch návodčích na základě přeletu těchto letadel. Jsme názoru, že B1, jsme názoru, že tato letadla a vůbec toto cvičení by nemělo být realizováno v České republice, protože je zdrojem napětí a je svým charakterem provokací. B52 za cvičení zodpovídá velitel vzdušných sil, v tomto případě to brigádní generál Jaromír Šebesta. A nám nezbývá nic jiného, vzhledem k tomu, že nemají mandát do poslanecké sněmovny realizaci takto provokativního cvičení, tak jsme názoru, že je to ve fázi nezákonného jednání a obrátíme se na státní zastupitelství, aby posoudil, zda se armáda v tomto případě dopustila nezákonné činnosti. V závěr je tam ještě uveden článek alianční smlouvy, kde upozorňujeme, že v první článku se jedná o snahu veškeré konflikty řešit mírovou cestou. Tento článek je vlastně zcela ignorován strukturou NATO a je tam uveden ještě článek 5, o který se neustále opírají politici, představitelé vlády, jakože to rozhodující článek, kdy jako když je napaden cizí stát, takže se všichni musí semknout k tomu, aby ho šli bránit. Nic takového tam není uvedeno. Tam je uvedeno, že podle možností a schopností daného státu žádná podmínka, že musí tam stanovená není. Na to skutečnost je upozorněna neustále a pak to bude komentováno, že dlouholetý člen a rozvědčík to komentoval, že vojákům České republiky bylo zakázáno Washingtonskou smlouvu číst, aby se nedozvěděli vlastně obsah, co tam je. K článku 46 se vracíme ještě jenom k tomu, že vláda má neprodleně informovat ústavu. Článku 43, že má vláda neprodleně informovat poslaneckou sněmovnu, a to už bylo komentováno, že to nedělá. V závěru je, že pokud jsme mluvili, že ve Vyškově by se nám mohly hromadit zbraně ostrá munice, protože se nedá předpokládat, že by ostrá munice byla využita na cvičení v Pobaltí. A z bezpečnostního rizika by bylo vždycky vhodné ostrou munici mít uskladněno tam, kde je pro zásah poněkud složitější při odpovědi na útok,
Takže pravděpodobnost, že to výškově je vysoká, s tím, že momentálně řešíme otázku, zda stěhování zbraní z Turecka, jaderných zbraní z Turecka, nebudou mít cestu a neskončí opět někde na území České republiky, protože vláda, jak je vidět, nás informuje a ministerstvo obrany tak, že nás vlastně neinformuje, dělají si z nás spíš legraci. Takže to je ten náš protest a myslím si, že občanská společnost by to měla vidět, co se tady děje, a měla by teda protestovat, že armáda si nemůže na území, protože vzdušný prostor nepatří vládě ani armádě, že si tady nemůžou dělat, co chtějí, a nemůžou obcházet poslaneckou sněmovnu. A pokud se ohání tím, že to do poslanecké sněmovny dali, tak mají to z nástrojů k tomu, jak armáda, tak ministr Stupnický, aby to rozhodnutí poslanecké sněmovny měli. Poslanecké sněmovně ještě uvádíme, že je zavedený systém k vojenským cvičením, že to poslanecká sněmovna bere na vědomí. My jsme názoru, že tento systém, který si zavedli, je nesprávný, že by poslanecká sněmovna i z ústavy by o takovýchto věcech měla hlasovat a ne, že něco budou na vědomí. Protože tím, že to budou na vědomí, se snaží vlastně zbavit zodpovědnosti, kterou každopádně za takovouto činnost, která vede k provokaci a vyostření mezinárodní situace, někdo zodpovědnosti musí a v tomto případě je to poslanecká sněmovna. Takže že na vědomí zpětně to berou. Vlastně až potom z ty cvičení proběhly? No, to už ani tady nerozvádíme, že proběhly veškerá cvičení. Do dneška, možná je to tady nazněl, do dneška ty usnesení, které z vlády šly do poslanecké sněmovny, v poslanecké sněmovně projednány nebyly. Co se týká sněmovního tisku 802, ten dodatek cyberprávě cvičení, tak ten neprošel ani výborem pro obranu. Takže poslanecká sněmovna to závěru ší tak, že když proběhnou všechny cvičení, tak teprve se k tomu sejde, materiály projedná a vezme na vědomí. To, jako, to je už brát na vědomí nemusí, protože vlastně nemá co. Tak to je asi z mý strany všechno. Bylo to dlouhý, ale chtěli jsme nějaký přehled, že to má nějaký vývoj, že to zapadá do určitých rámců a že je nejvyšší čas se proti tomu začít aktivně bránit. A předal bych slovo teda Honzovi Karlovi. Dobře, tak já to nejdřív vezmu z té celkové globální situace. Když se podíváme na stav nebo současnou náladu vlastně z globálního hlediska, tak se dá říct, že naštěstí vypuknutí opravdu tohoto velkého válečného konfliktu, to znamená NATO proti Rusku a spol, tak je vysoce nepravděpodobné. To hlavně ze dvou důvodů. Jednak, že v Rusku jsou u moci, řekněme, lidé nebo vláda, která se chová mimořádně rozumně. To znamená, že naprosto nedává žádné důvody k tomu, jakoby reálné, tím myslím, skutečné reálné důvody k tomu, aby mohl někdo rozumně inteligentní uvěřit tomu, že snad to Rusko dělá někde nějakou agresi. Naopak, prostě, když se podíváme na výsledky Ruska v současné Sýrii, tak je naprosto vidět, že podporuje mír, co znamená likviduje teroristy, jednodušeně řečeno. A ten druhý faktor, proč je válka nepravděpodobná, je to, že obyvatelstvo Evropy, velká většina, drtivá většina obyvatel Evropy prostě válku nechce, pochopitelně. A řekněme, že část těch obyvatel, menšina, řekněme, si uvědomuje veškerou tu problematiku, řekněme, podobně jako my. A pak samozřejmě další velká část jaksi těch lidí
je v takovém stavu, že vlastně si tyto věci o nich vůbec nevědí. Ale přitom jsou to prostě normální lidi, kteří chtějí žít normální životy. Nezajímá je nějaký válečný konflikt, zkrátka chtějí si žít svůj vlastní klidný život. A nedaří se naštěstí těm lidem, kteří, řekněme, se zabývají nebo tlačí na tu mediální a politickou válečnou propagandu, tak se jim nedaří to většinové obyvatelstvo naštěstí přesvědčit. Prostě nejsou žádné reálné důkazy k tomu, že by vlastně důvody k tomu, aby se obyvatelstvo Evropy cítilo ohroženo Ruskem. Samozřejmě se obyvatelstvo Evropy čím dál tím více cítí ohroženo ani ne tak přímo na tém, ale tím, co se děje na Blízkém východě a těmi důsledky, co znamená tou hromadnou migrací. A samozřejmě to vede k tomu, že se lidé zamýšlejí nad tím, kde jsou ty důvody a docházejí logicky k tomu, k těm konfliktům, které tam na tom Blízkém východě vznikly, které všechny byly rozpoutány pomocí NATO, pomocí především Spojených států amerických, co znamená Afghánistán, Irák, Libie, Sýrie. Takže, jak říkám, to, že by si v současné době někdo z těch armádních sil ze zemí NATO troufnul vyvolat otevřený válečný konflikt s Ruskem, je silně nepravděpodobné. Na druhou stranu jsme viděli, že naprosto mimo vědomí veřejnosti a do jisté míry v podstatě i politiků se ta armáda na ten konflikt aktivně připravuje. A tím myslím armáda nejenom České republiky, pochopitelně celé Severoatlantické aliance. A tato situace s tímto konkrétním cvičením, to není jedna věc najednou, ono je jasný, nebo zkrátka těch cvičení se děje, oni probíhají v podstatě neustále a celá dlouhá léta, takže a nicméně stupňuje se intenzita, stupňuje se i to množství těch zúčastněných jednotek vojenských. A když se ještě připomeneme ten summit NATO ve Varšavě a jeho výsledky, kdy se teda dojednalo přesunutí nějakých vojenských jednotek do Pobaltí plus budování základen v Rumunsku, tak zkrátka pořád se stupňuje ta připravenost, řekněme, těch armád na to, na nějaký konflikt. A my se teda ptáme, jako kam tohle to všechno může vést. Důležitý je si uvědomit, že tohle je další argument nebo další situace, na které je vidět, jak nějaká demokracie, nějaký demokratický politický systém absolutně nefunguje, vlastně prakticky neexistuje. Je to už jenom nálepka, už ani formálně nefunguje. Je to opravdu jenom to slovo, které prakticky jak dnešní politikové v České republice a nebo pravděpodobně nejen zde fungují, tak to nemá s nějakou demokracií, co znamená s vládou lidu, vůbec nic společného. My jsme teď v neděli zažili situaci, kdy se o tomto cvičení a o těch našich, řekněme, výzvách k poslancům a k vládě, kdy jsme měli možnost krátce diskutovat s panem poslancem Chalupou z Hnutí ANO, a ukázalo se, že on o tom prakticky vůbec nic neví. Nejenom, že si neuvědomuje nějaký kontext politický, řekněme, mezinárodní,
ale ani neví, co se tady reálně děje. Takže přitom je ano, místo předseda výboru pro obranu. Jo, takže ty politici nejenže si jakoby jdou zkrátka na ruku Americe, NATO a všem těm jejich plánům, ale oni vlastně vůbec nevědí, co se děje. To znamená, že jsou i naprosto nejen zkorumpovaní, ale i nekompetentní. A je to jeden z mnoha a mnoha a mnoha příkladů v řadě, který známe za řadu let, prostě spoustu. A těžko říct, kam to povede dál, zase máme příští rok nějaké parlamentní volby, takže jenom můžeme konstatovat, že zkrátka ty pravdy, o kterých jsem teď mluvil na začátku, že Rusko nikoho neohrožuje, že vlastně za vznikem současných mezinárodních problémů, migrace, terorismus, že za to v podstatě můžou země NATO se Spojenými státy americkými v první řadě, tak tyhle ty pravdy pracují v obyvatelstvu, pracují ve společnosti, čím dál víc lidí si to uvědomuje a případně by bylo i ochotno potom důsledky nějak projevit, důsledky toho poznání projevit v parlamentních volbách. Bohužel to, tento proces jaksi je značně pomalý, ale když se například podíváme na naše mainstreamová média s Českou televizí v první řadě, tak ti se zkrátka chovají tím způsobem, že o těchto věcech vůbec neinformují. Jo, opět si to můžeme připomenout se situací právě s tou radarovou základnou v Brdech, kdy se právě američtí propagandisté rozhodli, že to budou jako prezentovat něco, co jakoby má český národ chtít, že si mysleli, že tady proto vznikne nějaké nadšení, což se bohužel ukázalo, že to dopadlo naprosto opačně. Bohu díky. Zkrátka tady jako lidé nejsou úplně hloupí, tak to bylo pro ně poučení v tom smyslu, že od té doby pochopili, že pokud tady chtějí něco dělat, tak to musí dělat naprosto neveřejně, naprosto v tajnosti, pokud možno o tom vůbec nikoho neinformovat, v ideální případě ani poslance. A což je právě třeba tento případ. A díky tomu tady vzniklo i ono výpočetní centrum pro tu radarovou základnu, o čem se prakticky vůbec neví. Takže to by bylo potřeba. Je to v Brandýse nad Labem. Jasně, ale v médiích se o tom vůbec nehovoří. Zkrátka prostě ten způsob, že armáda v současné době, teda respektive NATO, což je jedno a to též, tak to, co dělá, dělá naprosto neveřejně a proto se tady může stát něco, co si naprosto nikdo vůbec nedovede představit, protože se o tom zkrátka obyvatelstvo není informováno. To je prozatím všechno. Já bych doplnil jenom jednu informaci. Já jsem tam dal ještě jeden obrázek, protože když si přečtete dokumenty Partnerství pro mír, tak v těch dokumentech je jednoznačně určeno nebo zakázáno distribuce a převoz zbraní. Takže modře jsou členové Partnerství pro mír, no a zelení ukončili Partnerství pro mír a my jako lajková loď vyvážíme zbraně a převážíme zbraně, kde se dá. Je to prostě ostuda. Ostuda této vlády. To se jinak nedá nazvat, protože jako odstoupit od dokumentu, který byl mírový, přejít do pozice vlastně militantního vstoupence, to je proti jejich vlastním volebním programům a hlavně to proti bezpečnosti lidí, protože oni chtějí žít v míru a v bezpečí a ne, že se každý den budou klepat, co kdo kde provede, jestli někde nějaké letadlo upustí nebo neupustí bombu. To je vlastně zrádné. No, to probereme příště, Lenka. Teda já jsem skončil, takže Lenka. Jo.
No, já bych jenom navázala, že Vašek tady říkal, že vláda nemůže obcházet sněmovnu před jednání o těch cvičeních, ale ta sněmovna má být aktivní a nemá se nechat obcházet, protože podle ústavy ona má právo dokonce i zakázat cvičení, hlasování, stačí na poloviční většina poslanců a stačí jenom sněmovna. Jedna komora. A je to zakázané. Ale oni o tom ani nejednají. Proto my vlastně se obracíme především na tu sněmovnu, protože ona kontroluje tu vládu. A tam jsme ty lidi volili. Takže oni se nemůžou vyvinit z té odpovědnosti. To je společná ta odpovědnost. A my, když komunikujeme s těma poslancema a žádáme je, aby byla mimořádná schůze k tomu cvičení, aby iniciovali, na to stačí 40 poslanců a musí proběhnout ta schůze s tím jediným programem třeba, tak oni se mnozí ani neobtěžují nám odpovědět, anebo nám odpovídají formou, z které je evidentní to pohrdání tím občanem a tou iniciativou občanskou. Oni nás pokládají za děti, které skáčou dospělým do řeči. Ale přitom my jsme ty odpovědní občany, ne oni. Oni jsou pštrosové, kteří schovávají hlavu do písku před těmito problémy. Takže my do poslední vteřiny, než to cvičení vypukne, je oslovujeme jmenovitě, každého jmenovitě, aby se nikdy později nemohli vymlouvat. Všechno je archivované samozřejmě, že to varování nedostali. Protože oni si žijou v takovém pohodlí. Mají pocit, že teď to mám na 4 roky a za tu dobu jako si našetřím na tu hypotéku a je nás tady 200, no tak některý s nám budou rozhodovat a já se svezu s tím kolektivem, no tak jde o to, kam se svezou. S kabalem. No a ještě bych chtěla tady na Honzu, který říkal, že v Rusku je tak mimořádně rozumné vedení, to je pravda. Ale jistě jste slyšeli před 2 dny Putinův projev, kde mluvil k EU a k Americe a říkal, já už nevím, jak s váma máme jednat. A je pravda, že včera vyhlásili náhlou prověrku vojsk, a to nejenom teda jižní okruh a západní, což se týká Ukrajiny, ale i flotilu, že jo, severní a tak dále, letectvo. Takže oni reagují na tohleto nebezpečí. Vždyť oni tady mají tu rozvědku, my si budeme myslet. Mně to připadá, že jsme v jiném lavu úplně, ta naše vláda. Že to jsou takový pitrýskové, kteří tak nějak to teda ještě už modlíme teďko a tady může za týden začít první úder jaderný. Co my víme, co ponesou ty letadla? To není to teda moje odbornost, já se k tomu vyjadřuji jako laik, ale četla jsem mnoho článků výzvy Radima Malenčíka, který z toho má skutečnou hrůzu, co se může stát a že ta provokace může přijít a být hozená na Rusko. No jistě. Že vždycky to začíná nějakou falešnou vlajkou. A Bůh ví, co včera ta paní tady chtěla. A co tomu Sobotkovi u té sklenky vína, kde už nebyli tlumočníci, řekla, aby to Obama neslyšel, před čím ho varovala. To jako, já jsem spisovatelka, mám bujnou fantazii, ale dovedu odezírat. A to byl vážný hovor mezi nima. Tady vůbec nejde o ty migranty při té návštěvě. No, ještě jsem chtěla říct, že na Slovensku probíhá petice za neutralitu. To se mi moc líbí, protože to je i moje přesvědčení, že kdyby se vytvořil neutrální pás uprostřed té Evropy, tak už by to byla překážka těm velkým plánům, že jo, agresivním. A nakonec my podepisujeme a formujeme petici, už probíhá na referendum, speciálně referendum o vystoupení z NATO, protože někdo musí být první, kdo vystoupí.
tak jako Anglie byla první Brexit, tak bylo by nádherné, kdyby střední Evropa se pochlapila a udělala ten první krok. Já ještě jsem chtěla říct, že oni teda svoji odpovědnost za tato cvičení a za stupňování napětí jakoby nevidí. Ale na druhou stranu oni ani nezařizují pro ty občany nějakou civilní obranu. Každou středu první měsíce houkají sirény v Praze a je to zkouška sirén, trvá to 2 minuty. Já bydlím v domě, kde naproti je ta siréna, bohužel mě to většinou zastihne doma. Je to hrozný zvuk. Mm-hmm. Ale co když začnou houkat v pátek odpoledne? Kdo z nás ví, kde je první kryt? A je-li vůbec v jeho čtvrti? Naše děti nejsou vychovávané ve školách. To ještě za mě, my jsme si z toho dělali legraci, ale nějakou tu disciplínu jsme měli a nějaký znalosti taky. Každý člověk měl plynovou masku k dispozici. Dneska nemáme nic, žádné povědomí o tom. Takže na jednu stranu se chovají nesmírně nezodpovědně, když plánují tato cvičení. A na druhou stranu ani nezabezpečují ty občany před těmi případnými důsledky. V Německu teď chystají branný zákon, že vojenskou povinnost po 5 letech obnovují a obyvatelé, jak proniklo do médií, mají být požádáni, aby si připravili zásoby vody, léku a potravy na 10 dní. Pak na 100 zapomněli. Tím bych já chtěla skončit. Jak ta vláda nemyslí vůbec na ty občany, jak ty lidi, když já čtu denně ty debaty na tom internetu, jak ty lidi si vzájemně radí. Když to je tak dojemný, jak vznikají prostě různé skupiny, kde už nevím, v čem bych pokračovala, bylo by to moc emotivní, takže raději předám slovo tady paní historičce. No, já toho také asi moc neřeknu, protože také nejsem odborník v těch záležitostech, o kterých mluvil Václav, ale jako historička bych tedy chtěla říct, souznění s Lenkou, ale v opozici s panem Koralem, že ty války strašné, které jsme měli 2 tedy v Evropě, takže vznikly naprosto nečekaně, že jako ta provokace opravdu může přijít tak, že někomu rupnou nervy, nebo tady bude nějaká situace, jako byla třeba na začátku druhé světové války s Polskem, kde tedy převlékli 2 polské vojáky, zabili a do německých uniform je převlékli a vyhlásili válku na základě toho. Takže já bych teda tu možnost té války opravdu nepodceňovala. Ale co je úplně nejstrašnější problém, a o tom vlastně oba dva mluvili, takže jenom maličko k tomu přidám, je ta nezodpovědnost našich politiků, ať vezmeme vládu nebo poslance, vůči veřejnosti. Vždyť oni mají mít zodpovědnost vůči veřejnosti, vůči národu, vůči státu a oni jsou povinni informovat o všem. A to, jak řekla Lenka, nedělají. Takže teď je otázka, zda ta média, která neinformují, ale naopak manipulují a zabývají se naprosto malichernými problémy, jako jestli je to v důsledku toho, že nemají ty informace a měli by je mít tedy od vlády, od poslanecké sněmovny, no a nebo jestli je ignorují. To je docela důležité. A další důležitá otázka je tedy, jak tu veřejnost, která je jedinou nadějí vlastně v této situaci, aby tlačila na vládu, aby tlačila na poslance, tak jak ji informovat, když nemáme k dispozici ta média. Samozřejmě spousta lidí už téměř jaksi instinktivně vnímá celou situaci. A mnoho lidí se začíná bát, začínají se bát i mladí lidé, ale to prostě nestačí. My jako veřejnost musíme mít opravdu jasno, odkud to nebezpečí jde. No a o tom, že to teda tentokrát jde ze západu,
že to jde z NATO, že tam jsou úplně jiné cíle, expansivní, mocenské, než jsou cíle demokratické, tak o tom se otevřeně vlastně nemluví. Já myslím, že tím skončím. To chování teda ty vlády a těch poslanců je nejen nezákonné, ale ono je i nelegitimní, protože tady vytvářejí obrovskou propast mezi zájmy, potřebami národa, veřejnosti našeho státu a mezi teda tou vládou. To je v podstatě tragédie. Já jenom takovou osobní poznámku. Já jsem včera, jsem tady měla kamarádku ze Slovenska a ona chtěla vidět ten legionářský vlak. Tak jsme šli na Masarykovo nádraží, kde je až do konce tohoto měsíce rekonstruovaný oddíl toho vlaku. A je tam taky v jednom vagóně promítají staré opršené filmy, dokumentární, sestřihané o legionářích. A to trvá asi 20 minut, ten film. A my jsme seděli jako přibité, protože přes veškeré technické už nedostatky a to zrychlení a tak dále, z toho sálala taková energie těch lidí, těch politiků, těch vojáků. Já jsem říkala té kamarádce, kam to zmizelo? Kde to je v tom národě? Když to tady není. To ubíjejí. To ubíjejí postupně. Ani v těch mladých lidech. Já, samozřejmě legionáři byli mladí. Poměrně, že jo, většina z nich. Nedovedu si představit dneska ty mladé lidi, že by měli v sobě takovou energii a že by měli nějaký cíl, smysl, kam jí opřít tu energii, protože vlastenectví je tady trvale ubíjeno, především ve školách a v médiích. A výchova v rodinách je taky utlumená, protože dneska má takové ekonomické problémy a nemá čas se nad tím zamýšlet, jak ty děti má formovat. Notabene už ta generace dnešních mladých rodičů už sama je postižená tou polistopadovou propagandou. Takže tady vzniká mezera v tom národě, už druhá generace je tím postižená. A jakmile to budou tři generace, tak je konec, to říká i Koukolík, profesor, když se zamýšlí nad genocidou nebo prostě nad koncem národa, tak má jeho, že? Takže stačí tři generace. Ony ty globalistické síly už od začátku, od 90. let, měli za cíl rozložit národy. Oni se s tím vlastně v 90. letech netajili. Teď to jako utichá, ale mají jinou metodu, že jaksi veškeré vlastenectví nebo soudržnost národní nebo i identitu, tak jmenují, že to je nacionalismus a to v velmi negativním smyslu. A to je také tragédie. Já si myslím, že je cesta, jako kdyby se třeba jinak učila historie, ale ten rozklad je jako postupující, ale už jsou hlasy, už se to začíná jakoby trochu zlepšovat. Takže je potřeba ukazovat i pozitivní stránky, o čemž jsi mluvila, to těm mladým lidem, aby věděli, co ty minulé generace pro nás pozitivního vytvořili, jak se obětovali, a že my v tom musíme pokračovat. Oni také samozřejmě. Já bych ještě něco chtěl dodat právě ještě k tomu tématu, kvůli kterému jsme se tady sešli hlavně, což je jak to cvičení Ample Strike, ale nejenom to, ale i vlastně celá ta naše účast, to znamená účast České republiky, Severoatlantické alianci a všech jejich akcích, tak to je jedna věc a i právě ten obchod se zbraněmi. Chtěl bych pouze ukázat na to, že to má důsledky. Že my tady sice, jakožto v České republice, žijeme pořád v podstatě v bezpečí, řekněme, v pohodě, v klidu, oplať pánbu za to. Nicméně ta západní a jižní Evropa
se potýká prostřednictvím migrace s těmi důsledky těch válečných konfliktů velmi, velmi silně. A chtěl bych apelovat na občany, že tou naší aktivitou vlastně agresivně válečnickou, tak na nás nevyhnutelně dříve či později ty důsledky dopadnou také. A ty už tady prostě nebudeme žít tak v bezpečí, tak v klidu, v takové pohodě. A chtěl bych, aby se nad tím občané zamýšleli, aby zkrátka dělali, co můžou pro to, aby ty důsledky na nás nedopadly, aby jsme se stali místo války tvornou zemí, aby jsme se stali mírotvornou zemí. Zkrátka ty možnosti a v podstatě i osudové výzvy tady před námi jsou. I poloha tý země. Přesně tak. A je to v podstatě jako nevyhnutelná historická role. A už jako co k tomu dodat, zkrátka. Chtěl bych, aby jsme tady dál žili v míru, ale k tomu se zkrátka musí většina obyvatelstva probrat a musí začít myslet politicky, co znamená domyslet důsledky svých politických voleb, případně nevoleb. A tak za rok máme parlamentní volby, tak třeba se tam něco změní, když zatím to vypadá, že bohužel ne. Ale tak to je ta poslední naděje, která nám v současné době zbývá. Já ještě dvě věci, které tu nezazněly. Jedna z nich je, že se nám v branném zákoně objevilo to, co tam nikdy předtím nebylo, protože vždycky do naší armády rukovali občané Československa tenkrát. Nyní může do naší armády narukovat kdokoliv. To je jedna věc, která je hodně zarážející. Druhá věc je ta, že když v těch skupinách, v kterých se pohybujeme, posloucháme mladší ročníky než jsme my, protože nás se asi nějaká mobilizace už v našem důchodovém věku týkat nebude, tak řada těch mladých lidí řekne, no, když se tady něco zkumelí, tak já jedu do Ruska a budu bojovat po jejich boku. Co s tím teď? Nikdo nehodlá bránit tady zem, která nám z větší části nepatří, je rozkradená. Jako, je to dost složité a nad tím by se ti politici měli také zamyslet. Tak pokud nemá nikdo... Tak a já bych to teda se pokusil uzavřít jednoznačně. My jsme teda předali do podatelny, až jim to i elektronicky, úřadu vlády, dopis, ve který teda, jak jsem říkal, Sobotkovi vyčítáme, my ho obvinujeme, že má ústavní jednání a ministerstvo obrany říkáme, že jedná nezákonně. A poslední věta z toho dopisu je, vyzýváme vládu České republiky, která je zodpovědná za činnost ministerstva obrany, aby této vojenské provokaci zabránila, je myšleno teda cvičení, které má probíhat od 30. srpna, to znamená to z Prahy. K tomuhle jsme tady mluvili a projednali, že musí navazovat nový upozornění poslancům, protože ty věci na sebe úzce navazují. Už to tady zaznělo od Lenky, od Honzy. Prostě poslanecká sněmovna, poslanci úplně vypadli nějak z obrazu a dělají, jako by se jich tyhle problémy netýkaly. Je to určitý zvyk, už tady taky zaznělo, a my je musíme přivízt, když to hodně přeženu k rozumu, protože ten rozum se zdá, nechávají vždycky v poslaneckých levicích nebo kde. Takže první krok jsme udělali, informovali jsem vládu, že tudy cesta nevede. Vláda, musím podat k tomu, že na to doposud nereagovala. Za 14 dní přijde dopis, kde nám vysvětlí své pohledy. Budou tvrdit, že nepodle něj je 2,5 roku.
a že tím, že to neodsouhlasila poslanecká sněmovna, že to nezajímá. Můžeme předvídat takový dopis. Druhým krokem, který uděláme, je, to jsme se dohodli, před chvilkou jsme to korigovali, dostanou teda poslanci dopis jmenovitě na každý obličej, to půjde dneska. Otevřený dopis. Třetím krokem je oslovení prezidenta a vyzvat ho teda na základě těchto dvou dopisů, aby jednal. Opět nepředpokládáme, že by ty věci nějakým způsobem sebou hnuly. Třeba hnuli těma, který by to hýbat mělo. A potom následuje teda to, co nás nemine, začít se starat o lidi, aby se jaksi k nám přidali hlasem, říkali, ale jako my souhlasíme s tou iniciativou, která říká, že nechce válku, že chce mír. A vážení poslanci, berte to na vědomí. Takže čtvrtým krokem bude obeslat všechny naše spolupracovníky a požádat je, aby to, co jsme udělali my, oni zopakovali, protože vláda a poslanci si myslí, když to dělá jedna iniciativa nebo tři iniciativy, takže to nic neznamená. Ale oni až dostanou šestovek stejných dopisů nebo obdobných dopisů, že jako my s váma nesouhlasíme, co děláte, tak možná, že je k něčemu probudíme. A poslední věc je, že budou volby a je zase jenom na nás, aby jsme ty lidi přesvědčili, že ti poslanci musí vystavit nějakou kartu a říkat, no pojďte se, jako, tak jsme to zkoušeli všema způsoby legitimními, tak teďka to zkusíme ještě o parlamentní demokracii, no a pak teda uvidíme. Nutno říct, že pokud nejsou informace, jako že my to děláme od roku 2007, a smutně musíme konstatovat, že získat informace je čím dál složitější. To znamená, že my jsme bez informací a já jsem názoru, a taky to tady zaznělo, že pokud nejsou informace, není demokracie. Teda tvrdím o tom, že jako ty nic nevíš, vlastně demokrat je opravdu směšný. A politici jedné tímto způsobem, že zatloukají a druhým slovem říkají, že ve jménu demokracie a parlamentní demokracie navrch. To je asi k závěru všechno, tyto kroky děláme. Jo, no ten krok jeden jsem vynechal. Samozřejmě, že není problém poslat zastupitelstvu jaksi upozornění nebo to už nebude upozornění, to bude přímo obvinění, jak se to dá nazvat, že není možný porušovat zákon 106 a jsme u těch informací, tak tudy cesta nevede. A na velitele vzdušných sil poslat oznámení, že prostě je v rozporu s zákonem, že podniká kroky, které jsou na hranici, které může vyvolávat opačné reakce, protože on za to konkrétně zodpovídá. Když teda chce tvrdit premiér Sobotka, že to dali někam, že se nic neděje, tak my zase nemůžeme jít na Sobotkovi, aby cvičení zastavil, protože on není ten, který tomu velí. Tak to budeme chtít na konkrétní osobě a řekneme, že ona porušuje teda zákon a že ji vyzýváme, prostřednictvím teda, nebo přesně řečeno, zastupitelstvo by mělo učinit kroky, který by řekl, tak tudy cesta nevede. Zastupitelství, státní zastupitelství mám na mysli, teda, jo. Protože to bude na kameře, tak aby lidi nebyli zmateni, že hejtman bude řešit, proč teda velitel vzdušních sil ho neposlouchá. Tak tím jsem asi... Jestli můžu za České národní listy, bychom podpořili tím způsobem, jakým můžeme třeba i spolupodpisem za nějaký takovýto dokument nebo zveřejňování na našich stránkách. Naprosto s tím souhlasíme. Jenom v krátkosti obávám se, že ačkoliv je ten rusko-čínský tandem dost silný, aby nějak jednoduše překotně začala válka, tak obáváme se, že je z důvodu technického selhání možné vypuknutí nějaké přestřelky a války. No a třetí věc, ještě bych chtěl nějak upozornit, že asi jsem oficiálně, jsem asi začal být nedůvěryhodná osoba. Včera, když jsem šel z protestní demonstrace, tak mě dva tajní legitimovali, takže už
určitě jsem prostě oficiální nedůvěryhodná osoba. A to my jsme všichni. A je tak jako... Kolik je Berková, ale to měla problémy, no. Já si myslím... Můžeme lakně uzavřít teda? No, já bych ještě měla malinkou poznámku, já jsem to zapomněla říct, že když mluvíme o těch poslancích a o tom, že nemají informace a že by je měli mít, takže by měli všechny důležité otázky, ke kterým tedy dostanou, a možná i nedostanou informace, v tom parlamentě diskutovat. A jo, ta diskuse potom otevře ty možnosti postojů ve prospěch veřejnosti, protože když se diskutuje, tak lidi se trochu bojí, jo, jako jsou opatrnější a tím pádem možná více na straně veřejnosti.